Dneska jsem u Toma Pogistyle doma a tiskne se tady karambit pro kámoše, který teď tryhardí Rivos a dělá tam nějaký divný zvuky. Takhle vypadá. Jenom tady to je z vlastně v jiný barvě jenom bude. Jo a já budu mít balisong, takový, který vám taky natočím. Za chvilku takhle se to ještě dlouho bude tisknout a 6 minut už se to tisklo. A ještě 26 minut se to bude tisknout. Tady máte nějaký o tom informace a Tom vám k tomu něco řekne. Jo, takže to znáte z mých videí, nebo kdo to nezná, tak se můžete podívat. Klaska tady je nastavený, ty ledky, tady píšou jakoby rychlost tisku. To se dozvíte v mém prvním videu, kdy jsem tisknul žeton do košíku na 3D tiskárně. Jo, tak já se vám ozvu, až to bude vytisklý a budeme to mít vyndaný. Lidi, takže takhle už to vypadá, jo. A je to máte, takhle to vypadá. Takhle máte ještě ty informace a tak. No. A za chvilku to bude, já se vám ozvu, až to bude. A ještě vám natočím, jak se bude tisknout můj balisong, tak zatím čau. Další fáze, už to vypadá docela velký to, ano. Už máme hotové hodně tu výplň, už se tam dělá. Kámo, takže už se to tiskne. Mám tady prostě ten displej. Bude prosvícet. Takže 12 minut, ty vzal se to bude ještě tisknout. Pálí. Ice. Takže teď se to tisklo. 20 minut se to tisklo, takže ještě chvilku. A se vám ozvu, jo. Mě jste do komentářů psali, ať vám ukážu barvy filamentů, který tady mám, tak vám tady nějaký ukážu. Jo, tady má takovouhle šedou. Tady mám pak bílou. To je bílá nějaká, takže to je ta svítivá. Ne, tady to je klasická bílá, tady to je svítivá, to už jsem vám v jednom videu ukazoval. Jo. A tady pak máme žlutou. Žlutá a taková dvoubarevná. A jsou asi všechny filamenty, co tady v tom Pogistyle má. A ozvu se vám, až už to konečně bude hotové, takže sám ozvu. Takže už to za chvilku bude, tady máme... Zvýšíme rychlost, ať to je rychlejš, tady dáme speed na... Lidi na 100 pade. Koukejte, jak se to rozdělo, takže to bude za 3 minutky, jsme za 26 minut. Takže no nic, borně. Natočím vám tady, pak dám takovej menší timelapse. Dvě minutky asi nějaká, už to fakt vypadá jakože hotově. Takže já se ozvu za chviličku, až to budeme mít vyndaný.